Legal, me deu uma marca. Vamos. É um jogo do Capo novo. Oh, nice. That's good. Aí, Orixi. Ai, devia não morrer. Aí, Olha, chefe eu dei aqui. urgente Não para é, o a Capo. gente. Se liga pra cá. É, calma, a minha uruja da gente vai, né? Assistir isso aí, né? É assim só. É o pai meu do passaporte na minha, o pai Não, não, perfect. não, não. Mano, eu vi funho de bordo. Ok, eu não me tinha mostrado. Onde é que tu vai Ah! na futebol? Vou lá. Então tá por vá? Eu bych tam tam. Ah, escoje. Kamo, 4 chleby tam byly, skiri, 4. Nímaňo, za tebo. Ani za, čá, chci jabka. Ještě každý. Já mu si udělal motičku, kámo, a chce kirku a lopatku, protože já jsem Jsme si úplně byl. spolu, já nevím, kdo tady je úplně jako dobrý, je tady třeba Ryoko. Mit... Hej, kámo, ti růžoví mimo, jsou dobrý, potom tam Demity a Temi jsou dobrý. A potom tam ti Xerxerxik, že jo, to v tobě jedná teďka, no měsíc čas. Tam mně se zdá, že tady je ještě žlutý A jo, ten kr. Je to český DR. Simon. Já tady jsou kamo pro všichni dobrý, kámo. A ještě ten český DR a takový, no. Český DR, ale ta Izok a český DR. Bo je problém na tým. Český DR znám, to je něco na úrovni Lukáše, ale ta Zok, to je něco lepšího. Super. Ale ta Izok. Dík. Takže prostě český DR je na úrovni Lukáše a ten druhý je na úrovni mě a potom dělal No, na nebo úrovni tebe. tak byl na úrovni Lukáše. Zakopáme se spolu. Krep. Pak já kamo. A Nejde vůbec, se čekat. vůbec špatný, jenom ty už to myslím dál. PvPčku. Jak jsme hráli moc ty UHC rany, tak my jsme ho dost často potkávali na randomech. Hej, Ríšo, já jdu na směr Esko, ty jdi asi na Nko. No, já jsem chtěl jít se mnou. To je jedno. My se tady všichni totiž udělali kejvek, já jdu úplně Jo, já jak jsem pičela. našel kejfku kásnu, tak si chci držet. Já jdu tam, odkud si při... Ne, Já mám s přesně. kejfkama celkem problémy. Já třeba teďka potom ještě minutu budu hledat, kde se Ani zakopat, ty protože já nemáš jakoby minimapu. Já mám, ale i tak mám problém, já jsem celkově s tím letím. Jo, Bože. Lukáši, proč ty nemáš minimapu Lobotoma? Nemám blbý počítač. Lobotom. No ne, totiž těžký si stáhnu jenom minimapu, že? Ani si jenom nemít, to jsem mohl, ale to je fajn. Ale... Kámo, ale já když nemám nic, ani minimapu, nic doslova, tak mám kámo 3 FPS na SGčka. Lukáš, skyre, ty jsi měl zrovna jako... No a nemluvím, no radši. Soucítit s Lukášem, že tak nemáš úplně nadupaný počítač. No ne, já si skyry nefakt, kámo, zavři. No já se budu kupovat. Nějaký herní noťaz asi kašlu, ale nějaký počítač. Kámo, tohle pak je dobrý. Koupím Který kompresor, máš? no. Mám dobrý. Jupi, konečně Já aspoň. mám to. Jako já neříkám, že je špatný, ale prostě říkám, že mě prostě vyhovuje trošku jiná čípeky, Jonzy. To nemůžeš brát špatně zas. Jo, Okay. jasně, pohodě. Ježiš! Tak dobře, našel jsem pěvku, která je probraná. Já jsem našel Mám ještě. juznu až do vojdu. A jakoby, Dobrýku? kluci. Jsi prochopal bedrokem? Ne, ale to je taková divná, že když by se jenom slítlo, jenom o pár bloků, tak už jsem asi metr, protože až... Mám 4 irony, 5 levelů, prázdný bucket a ironový gumbáč. Já mám též prázdný bucket a hledám vodu. Já Mám budu 17 vidím. diamantů. Já mám redstone. Tam to bude strašně špatná hra. Já mám tady víc diamantů, jak všeho ostatní. Ne. 17 dostal si 19, 20, no ale je to poprosím. Uši, tre. Já mám teď já si jdu jak full iron, ale... No. Vyhráváš. Já vím, děkuju. Je důležité být v něčem první. Jo, Darku, okay. te, taky si teď trošku nepobral? Čem? Nejmíň hapek vyhrává. A já mám jakoby co? Lukáš vyhrává! Jo, jasně. Já bych se mohla Tady rychle na někoho. druhém stromě celkem dobý být poslední zazná. Sorry, kluci. Lol. Nebudu vás doufám dohánět. Ariga Ríša. Je, yeah. Tu srdíčka. Kam já jsem vykašel dozadu?
Nedíval jsem se a najednou průrva na mě vybavla. Na mé mapě. No úplně stejně. Ale já jsem šel pozadu, já jsem si ušiml na mé mapě. Jediný štěstí, kdybych byl vykopaný v hlavě. Mám kámo. Idiot, no tak to jsem neviděl. Mám 7, už mám 6 diamantů a 23 levelů, kámo, jsem s tím spokojeně. Ale bych rád viděl lapis. Mám tady lávovou pudu, do které hnedka jdu. Jo, tak to jsme možná ustali na skrach. No já doufám, že ná. Oni jsou vám, já ho nechcu. Já jsem šel do Kejve kratče. A já už chci jenom, že tomu, že tady ještě neodfilty a já nic nemám, takže. Jo, úplně chápu. Jsem tady našel Kejový komplex. Hej. Jako ten průběh si chceš jen odkrytí, ale to nevím, tady nic není, takže jako. Okay. No jo, no to je hrozná ztráta času, ta průběh, jako bez. No, já tak na druhou stranu, když víš, jak chodit a to, tak jako ani nám. A já nebudu jenom v té průběh, bo chodí po těch jeskyních dokola. To už já budu. Ty já, a 30 let. Prostě jak zavidím to půjde. Já mám 29 levelů a 6 diamantů prostě. Já není všechno, ale. Já nemám ani na potky, ale. Já mám na jednu potku. Taky. Ale ještě... já mám na 3 minutovou, jakoby. Já taky. ještě čas, kluci, ještě nestresuj. No dělejte, ne! Tam těch diamantů je moc, ale... Jak no, diamantů je moc a kde to budete? No to by mi taky zajímalo, kde to budou. To bude tím hodným pekem. To bude tím hodným pekem. Aby mi krešla hra, ale měl bych hodně diamantů. Hej, Lukáši, já tě vidím. Jo. Na minimapě. Ale... Tady možná... Kdyby to bylo jiný prase s jiným nickem Maňem, tak ne no. Tak snad je hodně border, jo, 600x600 a no. Jsem měl, že jsem na 550 a 550. No, teď jsem našel mega hodně goldů a jsem za... Jílí se budou hodit. No, to v tomhle se hodně 100%. 35 levelů, to je strašně málo. Já 32, vole, nebrč. Oh, dobrý, mám... Já už mám 30, takže nastrat. Okay. Jo, tak, jo, ale to bylo... Já jdu tvojí mámě nezájem. Paní Lukášová! Jo! Lukáš, chci si kupovat pivo! Ne, on mi dluží pivo, až tě mě nepozval, jako. Ale úplně co? Hej, já nevím, co myslíte, ale já jsem něco jako nabíral, kámoci. Čau, to je strašný no skin třeba, i když máš skin, tak prostě nabíral, halo. To neplání ve školce. A ten Richard tam. Gamo, lepší nějak nic. Já jsem jo, skill. Jo, no, prostě týbek úplně na hardcore party a týbek s tím birelem vychlazeným, kámo, těšňovým nějakým dobrým. Jo, no. Hej, kámo, ale jako náhodou to bys vyhrál, kámo, kdybys měl prostě vychlazený birel. Jo, já miluju, jako, já když mám chuť, tak já si dám, já si ho koupím taky, jo, ale. 3 minuty, kámo, a mám 45 levelů. Energiaky z Kauflandu za 6 korun 90, že? Jo, kámo, krizitky. Úplně miluju. Ale teďka, kámo, nám renovujou kávu a budu ho teprve otvírat, kámo, je to úplně sedem, já se těším na ten energiťák, kámo. Minuješ tu cenu, nebo ten energiťák? Oboj. Oboj, mámo. Kámo, já mám jenom na dvě potky, já to prohraju, kámo. Mám jenom na dvě potky. Kámo, chyba, když to mám kámo. Já mám 16 let, brečte, to je tvá mamka je moc dobrá. Jo. Jsi tam zase někdo byl? Já když jsem... Když já tu byl dvakrát. A kolik stojí? Ej, kam ona je levná, co kam? Chudá Kriša, ty jo. Ale to kam? Já jsem říkal, že já prostě dvakrát dojedu do KMK, poprvé se zrakvím a podruhé jdu prostě v zimě jenom v lehké mikině. Tak jo. A na staďák ještě k tomu. Co? A ještě na staďák k tomu. No úplně úžasný, kámo. Ale to má prdět. A já pak jenom, už se nedivím, proč je tak často nemoc. Máte diamanty navíc? Když se na mě prý, poprvé když se vidíme, hej, by si zkusil skatepark, šel jsem tam, kámo. Hej, kámo, tak chutně jsem letěl na to koleno, já jsem myslel, že umřu. Ano. Máte diamanty navíc? Náhodou? My ti dali nápas, jo, já mám nějaký navíc. Potřeba bych 7. 6, 8.
Já taky už budu mít něco navíc, ale potřeboval bych aspoň 4 warty. Mám navíc 3. 4. Nice. Znám mě spolu chlobo. Dobře, já mám tu růru ještě, tu lávovou. Já už jsem tady všechno prošel až na tu růru, to nemohla to tvoje skry. Dobrý. Já mám asi něco možná na zbíra, minimálně levely jako. Já mám 40 levelů, to je tak strašně slabé. Já mám 45 skoro, no. Já mám 37 levelů. No tak to je hodně slabé. Já jsem asi Máňovi... Jenom hodně pár už. No jasně, průrva a dřevo. Emeraldy! Hej, to jsem byl já, podle mě, Lukáši. Jo? Takže my jsme takhle všichni blízko u sebe, jo? Jestli jsou takhle, jestli tam jsou potom luky na... Nějak, ne, to jsem nebyl já tím bálem. Aha, tak to je týpek. Dělej, utíkej. A ty od koho? Od českého diara. No, no ještě. Já jsem daleko. Pakujete na mě, ale. Hej, budu mít nějaký diamanty navíc ještě, jo, Máňo? Jo. Ale na torčkuje, kamo. Reálně na torčkuje. Dobrý kámo, takže tam budou vlastně jenom dva dobří tím pádem. Já mám to chyspadný z hradky. Já ty odsadí neznám, superkára neznám třeba vůbec. Superkára. My jsme daleko od bordu. Jo, dobrý. Mi reálně dva varty a jeden diamant. To je perfektní. Já mám 5 vartů, abych mohl mít. Já mám 5 vartů navíc, já mám 35 reálně. Fuck, já potřebuji 2. Nemáte někdo 2 stringy? Počkej, kolik máš skiry? Čeho? Dobrý, stačí, ale musíme jít na 5, no úroveň 100, vole. Však ne, však jsme na 99. No a ten Máňa. A nedělíme velkou patu, nedělíme velkou, ty kurva. Položím 5. Já tež. Jo. Aha. Už to dejte. Všichni Ebony a Goldy ke mně. Máňo, chceš ty diamanty? Jo, já prosím. No a tady máš, Máňo. Jo, a já ti ty gipply hodím dolů. Pod tebe. Jo. Já jsem... Nebože, ty hodně moc. Je. Proč 4 na boty, prosím, deep. Yes, mám deepa. Chceš diamanty skry? No, já jsem... Mám... On mě sežel, tež po skrys. Jo, pojď na Honzina. Já si udělám to do enchantu. Chybí ještě apply. Já jsem jich tam dal tolik, 17. Dík. Jenom tak. Tři knopek vyhazuju, to je trash. Mám smaj 4, to je dobrý. Pro 4? Dej. Já mám protection, já buď vezmu protection 3 nebo nic, ale já to spíš asi disenchantnu. Tresknu? Jo, super. Tady když jo. Tak mám trojku a pro čtvrtku. Moje jsem naenchantovaný. Já mám protection trojky, já mu jenom. A hodí mě do dva ty, prosím. Čepe 4? Pojď na spojit dva, let's go. Kolik máš těch warpů? Dík. 27. To je GG. Jediný, já nebudu mít na to, na potky. Já ti dám ty, já ti hodím, kolik máš ty? Já potřebuji kámo 5. Já ti to hodím kam, ale mě stačí speedka to. Ne, já jsem, nechci to. Já už jsem ti hodil. Tvoje. Jo, díky, Ryšo. Kamu. To tu buď dobrý enchant na boty. Snížit. Počkej ještě. Za mě snížit úplně v pohodě. O, kamo, nemáte ještě někdo botly? Kamo, já to potřebuji vyšit na sebe, kamo. A tak by to asi nevidne. Ne, kamo. Můžu, snížte o jednu knihovnu jenom. No, tak ještě o jednu. Jo, já mám druhé, mám protection 4. Budu mít 3 protection 4 a šat na 4. Máte někdo na ruku? Já jo. Já dám, jo, já za mě snížit krvím. Jo, jo, v plný pohodě. Pokládám Anviluku. Jo, díky Anzi. Mám pro někoho Sharpless 3 knížku, piča tam musel padnout knoubek, takže protection 3 knížku, kdyby někdo chtěl. Já chci no, budu chtít asi. No, nebo tak dej. Mám 2 jakoby, jo, takže můžu každý mu jednu. Já to potřebuju. Aspoň jednu mi dej. Takže musím dát jednu. Mám 2 protection knížky jedničkový, jestli to někdo. Jo, já jednu. Tak pojď za mnou, prosím.
Snímky dvě. Moje knížka, až je. Mám pro někoho šátka s tím, kdyby chtěl. Mám mu vzít? Jo, nechci. Ne, já mám šeřkovej. Jo, chcete jít do šátka s tím, nebo ne? Já ne. Ani ty, Ríšo? Nemám jít do 4 levely, 4 levely. Do 5 levelů. Ty psa má, jo? Aha, tak 90 ještě fire 1, jo? 4 levely potřebuji, 4 levely od někoho, prosím. Mám 19 ještě. Tak mi spoj tohle, prosím. Kry, a můžu ještě poprosit tady? Dolů, tady. No, díky. A pak budete kovadlinu, prosím. Na to už je zničená, kámo. Já mám ještě. Tak jo, borci, jdem asi, ne? Budeme mít ještě potky. Tam a tamhle tím si nebyli typce. Já si vypiju potky radši, kámo. Ne, jo, jsou dole typci. Na N-ko, vidím dva. Piju. Jo, pijte. Jsou tam 4 fighty, hodně velký. Pijte hodně. Rychle. Ty vogo, tam se zabijí. Nem. Tamhle tím si tam. Ještě tam hodně. Oddělený. Ne, kašlete na ní, ten je sám. Tohle je Xerky. Ty má gore, oni mají kam. Lukáš. Tak ale kamo, co to je? Jdu po mě tři, no nevím kamo kolik. Já mám tady malý back 7. Oh shit, já skapu. Pojď. Něčo, pryč. Du. Au. Je. Yeah. Něco strašně dobrý. Ber ten jeden, co je sám. Jo, fightím s ním. No, jsem dead. Ne. To máš, čokám. Protože já to nesnáším, tak... ty kraviny, kámo, proč to hrajem, kdyby... No, já jsem taky dead. Daku, přežij. Ne. Já jsem našel mi úhlu, abych ho hodil na tebe jedině. Já mu zatím žiju, ale jako, tak na 5 sekund. A já tež tak nějak. Potřebuji najít lávu prostě. Padím s ním. Nabíhat, skry. Můžeš spadnout do té prudovy zlevo, ale ne, nabíhat. Prosím. Já jsem potřebuji do lávy jenom. No, máš keplik, prosím. Daku. Skiri, ne, neskáč! My jsme hnedka u tebe. Já mám dva keply. Já jsem dole. Jeden. Dobrý, pojď dolů, nahoru, ne dolů. Daku, dej mi gepry, prosím. Chce někdo pro 4-6 plate? Ne, díky. Tohle bude modlý. Získal jsem si dobrý věci. Mám protection, ty jdem třeba. Jdu na nás. My se tady pořád odřízačí. Čekejte, už jdu. Maňo, ty jsi odříznul. Jo. Hej Maňo, kamo, lozíš, kamo. Nemůžeš počkat na místě? Nemůžu, no. Hej, Ríša. Jsem tu. Pojď s Maňou, všichni. Já počkej, já jsem tady sám, Jakuby, ale. Ne, nejsi, jsem za tebou. No, no. Já jsem tam není špatný sám. Okay. Já si potřebuji věci. Tam jsou nějaký věci. Nemáte někdo více gapů navíc? No, jen tři. Někdo pro 4 deep 3? Já bych to bral. Ne. Já jsem měl jakoby zbytek goldu, ale bohužel. Já mám, kolik má ty gapů? Zada. Gap. Pomoz, hej. Nic 3. Mně dochází potky. Pomalu. Chcel si. Měl na 3 minuty, mám nebo co? Ne, já mám, ale. Bacha. Já mám prostě knihu. Máte pro 4 boty, jestli někdo chcete. Oh. Já mám. Maňo, je obyčejný jabka? Nemám, mám 5. Já ti dám zlato, za tebou. A dej mi tak půlku z toho. Nemám. Cidian si musel spojovat věci už. Ten někdo šáp 4? Já mám šápne 4 part, 2 mě to stačí. Okay. Ne, 4 upgrade. Jsem si zafightil? Má někdo kovadlinu? Na, tady máš. Vycraftím. Dík. Co mám? Chceš na potky? Já už to nebudu potřebovat. Hlídej mě. Jseš v pohodě.
ti tak spojím. No já jsem to mám... skvělý, ale je to nic. Chce někdo nějaký speech play? Ne, já potřebuju, kámo, helmu lepším, trojkovou jenom. Nemůžu pomoct, ale můžu ti dát tohle, co chceš. Jestli chcete, mám šarp na čtvrtku. Já to bych bral, klidně. Já nevím, jestli to ví na spojení. Běží k vám mrtvola docela. Tam za dvě. Dva lidi. Tam je SPS farba. Potřeba být dva levely reálně, ale škoda no. Běží k nám běžící obsidian, kál. Bacha, ještě ten dužuje ti nabíhá, jo? Ten vejt. Jo, a z SVčka. Crank obsidian je dobrý. Jak jsem se ho namohl. A vejtujem taky není špatný. Tady to, pojďme tohle růžovýho. Okay. Ten nás se reštval. No, ale ten obsidian bude... Clean up. Já se ho hlídám. Dobrý, pojďme na krán. Oni si takhle budou krý... Já fightím. S tím pink. Já chcípám. Dobrý, máme. Healuj. Odbouchni ho. Pozor, Crank obsidian. Já mám BD. Já jsem sekl. Jak se tam... A nemá gaply. Stakoval mezi rukama. Jste seka. Mám BD, to nemá gaply. Máme 3 minuty potky. Na ně pozor, záda. Já vím, ale jsem tak blbnul. Jedu do toho Crank obsidiana, abych ho mohl dát, kámo. To jsme nedal kombo. Ale to se jdu radši budu. Jdem na něj prostě už. Jo, díky moc, já si už na něj nějaký. Kde oni se budou krýt, největší lamy. Dávaj strašně velký damage všichni, kámo, to nechápu. Kámo, já jim taky beru velký damage. Na ESku je člověk. Je vpravo matáčový. Samotně pozadu, hodně pozadu. Dvě minuty potky máme ještě, jo? Jo. Tady jim obsidám. Jo, ne. 4. Jo. Já jsem ho hitá. Jak budu dát. Tam se oddělá. Na něj otoče. Okej. Okay. No tak ne. Ani nemají gapy, ale to nezdá. Hej, Skiri, healuj se. Já, kde. Jdu do Crank obsidiana. Jo, a já do tohohle. Hej, Skiri, no. Dej se ještě gapu. Ty dáme další tým. Další. Celý tým asi. Ne, dej se do další. Nice, máš ho. Crank obsidian nemá gapy. Nemáš, já jdu. Kolik máš gaplu? Já mám 4. Já tu náhradní potky 100% ale. Beku. 14 vartu, jestli chcete nikdo. Já potřebuji gaply, jestli nemáš nějaký. Hej, Skiri, jsi v pohodě zatím, jakoby. Díky. Skiri, kolik máš vartu? 17. Mám pro někoho protection 4 deep. Tak tu dáme dvě potky dohromady pro tebe. Já si dáme si jako měl helmu, líbek. Nemá helmu, tady. Ty chceš 4, mám 4 varty navíc. Jo, určitě bych se mi hodil, bych měl aspoň srenčku a speedku. Na ně pojď za Skirem. Skiri, kde jsi? Hej, kamo, běžím, jak jste běhal. Hej, pozor, na Skiriho, běží típek. Prox, no dám. Je tady típek. Ten je sám. Pojď. Všichni jsou tady sami. Ne, Skiri, fajtíš, pojď na ně. Běžím, ale už nechází potky, potřebuji si doplnit. Potky ti vyprchají teďka. A jo, ty vole. Ne. Jste? Za tebou! Neutíkej od nás! No, nic tebi. Já nemám na mě mapě hlavy, víš, já to nevidím. Ne. Jsou všichni sami. Už stačí jenom, aby jsme jednoho dva vypli a nenechali se zabít. Jo, no. Ten Jacob bych věděl problém stejně. Jebaši tam toho týpka, já mám možná, nemám. Pojďte tudy. On jeden týka zabil toho druhého a oni jsou tady někde, bro. Jo, tady je, mám ho. Nemůže nás vypadat. Ten Jacob bych ne, ale nemá šanci. Dobrý, dostal. Dead. Máme ho. A teďka 3v1 a to máme úplně v pohodě. Máte někdo gaply, já mám jedno. Já mám 57, ne! Dej aj mě něco. Na Honzi. Dobrá hra, škoda, že Lukáš mu. Sorry. O, napsal do chatu, ne? Že noob 3v1 lol. Zase to byl jenom já. Jeho teammate byli noobs. Ej, pojď mi rychle, já možná trošku nastavu. Já mám jenom pilot, já nemám jak skudit. Vezmem ti vodu, ne? Jo, ty nemáš nic jako. Jestli mě teďka zhodí.
Tak jsem v pohodě, mám full pro 4. Také. Doufám. Já si potřebuji spojit. Helskej, ty máš kovadlo do ještě? Dobrý. Richard, hodně dobře. Cože? Jo, mám. Jo, položíš mi, prosím. Jo, je tady na začátku, je tady. Okay. Máte někdo čípy? Ne, bohužel. Mrtvole byly. Já najdu šípy, Richard. Já už jsem tady. Prud, má prud, jo, Richard, pozor. Já chci šíp, já bych dva šípy, já bych měl. Jak tam máš tam vodu někde? Ne. Jo, už tam není, jo. Právě. Jakože Není nemusím vypadat, vlastně. Já budu prostě dva šípy. Ta pětka. A jo. 1v1, mám s ním jít 1v1. Mám ne, tam ukašlete na to, mám mít svoje teammatey. Jo. Právě. Hmm. Na srabě musíte? Tomu řekni, ať... No, ne, asi. Jde. Neměli ti chtěnout, nebo jak to... Jo, jo. To znám poplavit s někým i kámo, prostě halo. To je jedno. Neměli oni. Aha. Mám s nimi 1v1 kámo, hledáme nic. To je strašně vatlo. Ne. Já bych to nereskoval, dva všichni. Hej, jako kdyby napsal to, že půjde dolů. Už bylo vidět, že jsi pumpem. Ne, víš jo, uvidíš, jak budu mít po 10 HP a prostě tam skočíš, no. Paří se pošinka, už se budeme portovat. Jo, však jo. Kámo, to které se nebyl už strašně low, tahle pap. Ale dochází ti potky určitě. Já si je doplňu. A já mám na 4 minuty, takže to nesmí trvat dlouho. Já ti klidně dám ještě váty, chceš? Ne, teď už ne, teď už nedávej! Teď jsme portujeme! Bej. Já tak ještě mám další. Dobrý, tak jenom skryze zhodit to. GG mám, jo. Já vím, ale nemám killy, víš. GG na srebím, musí. Bez taká. Ale to z toho máš, jo. Já neměl to ještě ani no, kily. Já jsem prostě, jdeme další. Okej. Okay. Já mám ještě 4 asisty, tak proto jsem na něj aj šel, to je ten důvod. Mám 3 kily. Já mám 4 asisty, nic víc, no kily. Lukáš, budu ještě